Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu z mé série První dojmy a dneska tady máme hru, která se jmenuje Teleglitch Die More Edition. A v podstatě proč ji dělám je, že nedávno vyskočila v rámci nějakých Humble Indie Bundlů úplně zadarmo, takže jste si ji v podstatě mohli stáhnout a nemuseli jste za ní platit. A je to takovej roguelike, něco podobného jako Isaac. Myslím, že grafiky tak je to trošku něco jiného, ale celkem mi to sedí do toho playstylu, který vlastně ta hra, jak to říct, podporuje, nebo který vám poskytuje. A samozřejmě je to indie hra, takže nemůžete čekat nic extra, ale pamatujte, že všechno to, jak to vypadá, je samozřejmě udělaný schválně. Takže začneme prvním levelem. Má to samozřejmě na rozdíl od Isaaca, já to budu asi dost srovnávat s Isaacem, protože je to podobný, je to roguelike, jsou tam náhodně generovaný levely, sbíráte itemy, tak je můžete kombinovat, ale je to trošku něco jiného, je to novodobí, udělali nějaký věci, udělali teleport a ten teleport nastala nějaká chyba v něm a začali se v podstatě k nám, jak to říct, teleportovat nějaký roboti a podobné věci, no, nějaká ta umělá inteligence se proti nám úplně, jak to říct, spolčila, takže my jako ten vědec, který na tom pracoval, teďka snažíme zachránit a zapečetit celý ten teleport tím, že my jsme vlastně, jak to říct, sami tady v tom baráku nebo v tom vědeckém centru a pak se teleportujeme zpátky na Zemi, protože se to neodehrává na Zemi. Takže tamhle ten panáček jsme my, ten malej uprostřed, tady nám to ukazuje, že tady jsou itemy. Samozřejmě máme zbraň, jo, když kliknete pravým, tak vidíte, kam míříte vaší zbraní, když zmášnete levej, tak vystřelíte, a když zmášnete normálně levej, tak máte takovej nůž, který, jak to říct, který můžete bodat vaše nepřátelé. Takže byste pravděpodobně měli. Já se jenom podívám, může se to hrát mimochodem i s tím, s ovladačem, jako s joypadem a taky samozřejmě normálně na myši a to. Já jsem zmáčknul space, aha, musíte stát přímo nad tím, tak mě to bylo nějaký divný, takže máme tady nějaký prázdný plechovky. Můžeme se na ně podívat. Když zmáčknete Cčko, tak vám to ukáže, co můžete z čeho vyrobit v podstatě. Takže když máme tady ty dvě výbušniny, tak je můžeme kombinovat a udělat z nich jednu větší výbušninu. Ale zůstaneme tady u té pistole. Tak a samozřejmě, Ježišmarja. Teď jsem ztratil spousta životů, naštěstí jenom 10. Vyběhnulo tady na nás hned nějaký monstrum, v podstatě dalo by se říct. A většinou se to orientuje kolem toho, že na vás budou nabíhat monstra a vy je musíte samozřejmě zabíjet. Co je tady to? Nails, no to chief supply officer. Have the supply ship bring in a double load of internal construction supplies. Bla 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 bla. To nás nezajímá. Jak jsem říkal, je tady dost příběhu, co se téhle hry týče, což je samozřejmě jiný než u Isaaca. A vezmeme si tady to a vezmeme si tady to, takže máme náboje i do naší zbraně, kterou jsme ještě nepoužili. Já si nejsem úplně jistý, jestli slyšíte zvuky, tak jak bych si přál, ale jsou celkem strašidelní. Mimochodem, tahle hra je daleko delší, než třeba jste zvyklí u Isaaca. A utíkej. Tak vidíte, můžeme ho zastřelit. A ráda. A bude vám trvat možná tak kolem 4 hodin, než jakoby splníte ten jeden run, dalo by se říct. Tak tady to možná můžeme už zabodnout. A ráda. A moc životů jsme nestratili. Takže si to můžete saveovat, můžete se k tomu různě později vracet. Samozřejmě. Takže se to bude líbit těm lidem, který mají radši, třeba si říkáte, že no v podstatě jsem si koupil Isaaca a teď ho můžu hrát jenom hodinu, dalo by se říct. A
Tady to mám poskytne daleko... Ježiš, něco se děje. Teleportation technology is normal. Teleportation range has been always limited by the hyper-divinities. Takže tady zase součást toho příběhu asi můžete přečíst, pokud o to stojíte. Nicméně, když vlezete tady do té věci, což nedoporučuju, jo, tak umřete, protože to je nějaká trhlina v realitě. Takže na to bych si bejt váma dával rozhodně pozor. Oni vždycky tak hrozně vodníkuť vyběhnou. To je naprosto příčin. Když zmášnete tabulátor, tak se vám ukáže celá mapa. Takže tady se pravděpodobně celá mapa, kterou jste objevili, červené dveře je to, kam jste ještě nešli. Samozřejmě. Tak se podíváme, co je tady. Secret walls. Defensive aggregate some rooms that are... jasně. Takže tohle vám v podstatě řekne, že když uvidíte nějakou zeď, která vypadá tak jako poničeně, tak co můžete udělat je, že na ní hodíte nějakou bombu a ona potom vybouchne a můžete tam mít nějaký tajný věci schovaný. Tak, tamhle do té trhliny zase nepůjdem, protože to by znamenalo náš rychlej konec. Ha. A je tady otevřený, jak bývá stylem u téhle hry, v tu chvíli, kdy se nacházíte ve otevřeném prostranství, tak na vás hned naběhne spousta robotů. Trošku mi to připomíná replikanty z toho, z Zvězdní brány, jestli vám to někomu říká. Předpokládám, že jo. Nemáme moc nábojů, takže bychom měli se snažit spíš používat tady ten meč, nebo co to máme, nějaký baton, opatrně, obušek, asi to bude nějaký nůž obyčejný. No tak, bodni ho, myslím, že mě trefil, nemohli mě trefil, sakra, teď jsem se nechal sebrat zbytečně moc životů, ale, no, omlouvám se za to, za avast, ten neovlivním, sebrali jsme maso, a maso teďka můžeme sníst, když na něj klikneme, vidíte? Doplnilo nám to nějaký život. A teď nám z toho zbyla prázdná plechovka, ze který pořád nemůžeme nic dělat. Takže zůstaneme, jo, musíme vypnout Cčko, zůstaneme u naší zbraně. Tak u naší věrný zbraně. Ještě půjdeme zpátky. A zdá se mi to, nebo je tady jako nějaká, že... trhlina ve zdi. Tak sem hodíme bombu. No, tak to nebyla moc trhlina ve zdi, ale byl to docela slušný výbuch. Musím říct, že zvukové efekty jsou tady vážně pěkný. Tak, co je tady? Zase nějaký ten. Bomba a náboje. Takže to je dobrý. Zatím nemáme nouzy o náboje, což se mi samozřejmě líbí. Jako ta naše zbraň nemá nějakou extra velkou damage. Jsem tam málem naběh, ale... No, myslím, že jak se to dá saveovat? Myslím, že na to přímo není čudlík na saveování, ale... někam se dá naběhnout a tam se vám to save, jsem to správně pochopil. Takže budeme muset jít zpátky, protože tady už jsme všechno objevili. Tam jsou ještě nějaký dveře. A tam nebyly taky dveře. Jak jsem je zmeškal? Těžko říct. Co je vaším účelem? Vaším účelem je, nebo účelem toho, co tady děláte, je... je tady díra ve zdi? No, podíváme se nejdřív, co je tady to. Zase nějaký ten. Nějaký příběh. Small, almost Earth-sized planet with no significant resources and far from colonized space. Its planetary stock price was incredibly low, making it... Jo, to je nějaký. Jasně, to je pravděpodobně možná ta planeta, na který se nacházíme. Zkusíme sem hodit tohle. Dobrá, tak se nic nestalo. Evidentně nedokážu pořádně rozeznat ještě rozbitý zdi. A to bude tím, že jsem tu hru nehrál zdaleka tak dlouho. Jo, dobrý, jsou tady dveře. Občas mám problém najít dveře. A asi budu muset kejchnout teďka. Takže si to... Zatím přečtěte mezi tím.
Dobrá, tak žádný kýchání se nechá. Facility AI is originally designed to mean nothing more than a good administration system. However, the key aspect of the intelligence is evolution. After a while, the AI learned so much it started helping us with other things besides administration. Takže bylo to, mělo to být jednoduchá umělá inteligence, ale samozřejmě co se stalo, vymklo se jim to kontrole a teďka ta umělá inteligence jim tady... Ještě, hnusný zvuk. Já to možná trošku stlumím, protože věřím, že tenhle zvuk může být pěkně otravný. A nevím, proč tomu tak je, ale co tady ten zvuk dělá. Granáty a tohle. Tak to je fajn. Vzali jsme to? Kam nám zmizeli? A tady se něco děje v této místnosti každopádně. Kam nám zmizely ty granáty? Nevíte, proč je nemáme v inventáři? Ha? Já jsem se jako díval na všechny tyhle věci, ale vždycky si říkám, jestli jsem něco nepřeskočil, jako třeba čudlík pro granát nebo něco podobného, ale vypadá to, že ne. Tady už se taky nic nenachází, leda, že by to byla zeď, která se dá vybouchnout. Ne, není to zeď, která se dá vybouchnout. Sakra. Já snad nenajdu zeď, která se dá vybouchnout. Tak tamhle máme jedny červené dveře. Tak se tam půjdeme podívat. Už jsme dlouho nenašli žádný nepřátelé, což je samozřejmě dobře. Nicméně, co jsem říkal, je, že vaším úkolem je dojít v podstatě na konec levelu a najít teleport, který vás přeteleportuje do dalšího levelu. A jeden level vám bude trvat pravděpodobně, nebo jedno patro, dalo by si říct, a tady jsme u toho teleportu. Přesně to je ono. A právě v této Dymore Edition, která je na počítač a na Steamu, tak si můžete v těch dalších, na konci v podstatě toho prvního levelu, nebo ne, na konci prvního levelu, na konci levelu si můžete vybrat, kam půjdete. Když na to klikneme spacem, vidíte teleport to Plankton Farm, Abandoned Sector a teleport do nějakého military sektoru. Kdyby jsme šli, sakra, když si zapomenu, že je to space, kdyby jsme šli tady doleva. Takže já myslím, že military sektor bude daleko záživnější. Tak se nateleportujeme tam. Oh yeah. A takhle jsme spevnili a taky splnili náš první level. Těch levelů je tady 10, je to hodně těžký dokončit a vidíte, že jeden nám trval 12 minut. A s tím, že ty ostatní budou čím dál tím těžší, tak vám to může klidně zabrat jakoby tak 3 hodiny, než to dohrajete. Já vím, že jsem možná na začátku říkal víc, ale typoval bych, že je to tak něco kolem toho 3 až 5 hodin. Takže naše přesnost je 100%. Což je úžasný. Nic moc jsme neskombinovali, ale taky jsme nic moc nenašli. A můžete si zmáčknout S-ko, savenout to a uložit a jít pryč, anebo zmáčknout C-čko a pokračovat. Takže my zmáčkneme C-čko a budeme pokračovat. Tak už tam byl zase ten otravný zvuk. The military critters. The four modern metal mutants were designed from scratch to guaranteed low cloning cost. Ježišmarja, tady budou nějaký, to jsou ty military critters, to jsou pravděpodobně ty, co na nás útočí. Ha, to se mi nelíbí. A máme tady nějaký náboje a novou zbraň. Oh yes. Jo, možná ty granáty se projeví až po tom, co sebereme nějaký granátomet. To by pravděpodobně dávalo smysl, ne? Otevřený prostranství znamená spousta nepřátel. Teď to říkám. Tak, ale jednoho jsme zabili. Jo, tady to možná budou stromy. A ne rozbitý zdi. To možná dává větší smysl. Já se trošku bojím. Myslím, že jsem ho teďka jednou netrefil. Sakra. Ale to nevadí. Opatrně, tady to vypadá, že nic není. A jo, tady je ta truhla. Tak se do ní podíváme. A bomba a medkit, paráda. Takže kdybychom se chtěli vyléčit, tak nás to vyléčí. Nevím za kolik teda samozřejmě, takže to používat nebudu. Ale tak pojď, bodneme je nějaký, aby jsme se mohli vyléčit potom. Tak, já nevím. Je to poměrně zvláštní si na to zvykat, takhle. Na ten kombat. To bodání, pohybování, ty myše.
Wow, tím směrem, který potřebujete. A tenhle je nějaký moc rychlej, to se mi nelíbí. A myslím, že jsem ho teďka trefil. A myslím, že jsem ho zase trefil. A wow, ten se nedá trefit zbraní? To mi neříkejte, to by bylo nepříjemný totiž. Ha. Jo, on možná lítá. Aha. Tak to nevím, jako... A já jsem umřel. Pravděpodobně jsem se měl asi vyléčit. To by dávalo větší smysl. A já jsem nevěděl, jak zabít toho lítacího. Nicméně, tohle je Teleglitch. Pravděpodobně jste, to bylo divný Ačko, pravděpodobně jste si udělali už sami představu o tom, jestli se vám ta hra líbí nebo ne, jestli byste ji chtěli zkusit nebo nechtěli zkusit, když tak si ji kupte nebo si s ní udělejte, co chcete, ale tohle je můj pohled na ní. Já si myslím, že je to obstojný pokus o roguelike, má to trošku delší gameplay než ostatní podobné roguelike. Samozřejmě je tam 10 levelů, ale když se dostanete třeba do 5., jo, tak potom tam máte takový safe spot, že můžete začínat nový hry vždycky od 3., něco jako je ve spalankách, když postupně si tam otevřete ty tunely. Nicméně, nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout. No tak, já to čekám, jsem tam. Jsem tam s ním? Šup tam s ním. To je to ono, to je to slovo, který jsem hledal. Ježiš, já mám nějaký problémy s řečí dneska. Tak mi dejte odběr, pokud jste viděli z videí ode mě. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.